Zdravím! Opět vás vítám u našeho VDC manuálu a dnes už jde do tuhého. Budeme spouštět Instance Image. Tak jdeme na to! My se teď spolu podíváme na to, jak spustit Instance Image. Je to asi nejjednodušší věc ve VDC. Let's go! Klikneme na Compute, poté na Instances. V tomto okně nalezneme všechny naše vytvořené instance. Klikneme na tlačítko Launch Instance. Zní to, jako když obsluhujete raketové silo. Ale buďte v klidu, tady nic nenapácháte. Maximálně sami sobě. Pardon, nechala jsem se trochu unést. Tak, jak to tady uděláme? Máme otevřené pop-up okno, kde vyplníme pár políček a budeme se těšit na výsledek. Jméno, popis, počet. To jsou pole, které nás zajímají na první záložce. Jméno a popis jsou čistě ve vaší režii. Jedna dobrá rada. Ze zkušenosti vím, že je vhodné používat názvy bez diakritiky a mezer. Počet zde říká, kolik stejných instancí se vám spustí. Hezké, že? V záložce Source nás zajímají pole Select Boot Source, Available a tlačítko Create New Volume. Pole Select Boot Source, jak z názvu jasně vyplývá, jde o volbu, z jakého zdroje bude naše instance spuštěna. My nyní chceme spustit instanci z Image, takže si vybereme Image. Vedle tohoto pole se nachází tlačítko Create New Volume. Jak vidíte, defaultně je nastaveno na Yes. To my nyní nechceme, takže toto tlačítko přepneme na volbu No. Níže si vybereme zdrojový image. Můžeme si vybrat z široké palety operačních systémů, které jsem pro vás připravila. Stejně tak si se můžete nahrát váš vlastní image. Na to se ale podíváme někdy jindy. Teďkon pojďme dál. Tak, záložka Flavor. Pane jo, tak tady se na chvíli zastavíme. Flavor je předem definovaný výpočetní výkon, složený z virtuálních procesorů a virtuální RAM pro vaši instanci. Každý projekt má nastavené určité resources, neboli přidělený výpočetní výkon. Ten vždy nastavím podle vaší objednávky. Vaše výpočetní zdroje vidíte v menu Compute v záložce Overview. Ale teďkon pojďme zpět k nastavení naší instance. Každý flavor můžete rozkliknout a podívat se, jaký bude mít vliv na vaše výpočetní zdroje, když si jej vyberete pro svoji instanci. Další zajímavou záložkou je Networks. Tady si vybereme, do které sítě chceme tuto instanci připojit. Pokud máme více sítí, můžeme ji připojit do více sítí. Poslední zastávka před konečným výsledkem je záložka Keep Hairs. Pokud spouštíte instanci z OS Linux, zde si musíte importovat váš veřejný SSH klíč. Pokud to neuděláte, nebudete schopni se do vytvořené instance připojit. Divíte se proč? Je to jedno z bezpečnostních opatření. A jsme u konce. Nyní už nám zbývá pouze kliknout na tlačítko Launch Instance, pohodlně se usadit a počkat si na výsledek. Šup, a je hotovo. To byl fofr, co? Takže příště se podíváme na spuštění instance z Volume. Tak zatím!